Opět vás všichni zdravím, jsem tady s dalším dílem Lukyho proměn a současně další postavou na motivy hororové adventury Posel smrti. Pokračujeme tedy v sérii stále a stále dál, stále je co vytvářet, stále je co vymýšlet, postavy je ještě pořád dost a přeci jen ještě několik jich mám v plánu. Takže dnes tedy, jak už vidíte z titulu videa, zastavárník Muraj. Samozřejmě jako vždy mám pro vás připravenou předlohu, kterou vám nyní dávám přes sebe. Tutoriál bude velmi složitý, řekl bych, co do líčení nejsložitější z celé této série, protože Muraj, jak vidíte, je plešatý. Ale současně má nějaké vlasy, to znamená, nemůžu vytvořit úplně holou hlavu a zároveň si nemůžu nasadit paruku. Takže v tomto ohledu to bude velmi složité, budu muset nejprve vytvořit perfektní pleš a teprve následně lepit jednotlivé prameny vlasů, jednotlivé vlásky. Takže bude to opravdu velmi složité a velmi nadlouho. V závěru videa vám řeknu podrobnosti k líčení, no a těm z vás, co o to stojíte, povyprávím vše, co o Murajovi vím. No a teď už to nebudu nějak zdržovat a jdeme na to. V první řadě si nasadím latexovou pleš. Samotnou pleš jsem pořídil na eBay a do budoucna se raději obrátím na nějaké české e-shopy, protože s touto pleší jsem nebyl úplně spokojený. Docela jsem s ní zápasil, než jsem tedy přiměl tak nějak se přizpůsobit mojí hlavě a upřímně řečeno po nějakém čase mi už došla trpělivost a uplatnil jsem i lepící pásku, jenom aby to už konečně drželo tak, jak má. Následně tedy pokračuji tělovým latexem Eulenspiegel, kterým tedy vytvořím dokonalý přechod, aby tedy pleš perfektně splynula s mým vlastním čelem. Pokračujeme vytvářením vrásek. Vrásky budu vytvářet opět latexem a naprosto stejným postupem jako u Roberta Gordona, takže pokud vás zajímá nějaký podrobnější popis, mrkněte se na proměnu v Roberta Gordona, kde je to tedy podrobně popsáno. Tady to už přeskočíme a rovnou jdeme tedy na tělové barvy. Vezmu si tedy od Eulenspiegel odstín středně tmavá kůže, který plochým štětcem nanesu na celý obličej i samotnou pleš. Pokračuji pochopitelně mixem světlé kůže a klasické bílé, kdy vytvořím hodně světlý tělový odstín a ten nanesu tady na hřbet nosu, pod oči, poté navlhčím štětec a barvičky propojím do sebe. Toto tady máme rovněž pokaždé. A teď už tady budu vytvářet vrásky pouze stíny. Pokud vás opět zajímá podrobný popis, mrkněte se na proměnu v Roberta. Tam to mám perfektně popsané a ukázané. Tady to rovněž přeskočíme, nebudeme se tím vůbec zdržovat a přejdeme tedy rovnou na samotné lepení těch vlasů. K jejich nalepení použiji tělové lepidlo Mestix a budu tedy po pásech lepit jednotlivé řady těch vlasů. Po stranách se budu snažit zachovat tedy, aby nějaké ty vlasy byly a na vrchu, tedy na vrcholu hlavy, vytvořím takovou řídkou přehazovačku, jak se říká. Takže je to samozřejmě trochu delší proces, nějaký čas mi to zabralo a hodně jsem si s tím vyhrál. No a posledním krokem už bude pouze tedy vytvoření černého obočí, které následně tedy bílou barvičkou od Eulenspiegel prošedivím. A to už je poslední krok. Před pár dny u vás nechal jeden muž něco zastavit. Kamennou věc podobnou téhle. Vzpomínám si, ano, něco takového si u mě Henry zastavil, to je pravda. Chci to teď vyzvednout. Jistě, pane, dáte mi 35 liber a směnku s potvrzeným souhlasem majitele k vydání, samozřejmě. Ty peníze vám dám, ale víte, směnku u sebe nemám. Pane, jistě víte, že beze směnky vám nic vydat nemůžu. Chápu, že mi to nechcete vydat bez směnky, ale já za tu věc zaplatím. To je možné, ale jak by k tomu přišel majitel věci, kdybych ji prodal někomu jinému v době zástavy? Podle zástavního řádu je uložená věc stále jeho, dokud neuplyne 14 dní od uložení. Henry si to nemůže vyzvednout, Muraji. Jak to můžete vědět? Je mrtvý. Mrtvý? To je mi líto, ale tím se na věci nic nemění. V takovém případě může vyzvednout uloženou věc kdokoliv, kdo se prokáže platnou směnkou a složí stanovenou sumu.
Pochopte, že ji nemám. Nestačí vám složit peněžní obnos? Bohužel. Můžete počkat, až věc propadne podle řádu. Nemůžu tak dlouho čekat. Co byste řekl, kdybych vás nechal cenu přehodnotit? Řekněme na dvojnásobek? Ne, to je vyloučeno. Nechci přijít o živnost kvůli vaší nabídce, i když musím uznat, že je solidní. Nedá se nic dělat. Zbývá ještě 12 dní, potom přijďte. Takže tímto už je dokončená má dnešní proměna, dnešní Moraj se zastavárny. Jak jsem zmiňoval v úvodu, další figura z Posla smrti a z naší devítky, která teda bude tvořit celou sérii, už nám zbývají pouze dvě postavy. Dnešní Moraj je tedy sedmá postava. Líčení bylo tentokrát dost složité, opravdu z celé této série to bylo to nejtěžší. Myslím si, že ty nadcházející dvě postavy už budou co do líčení velmi snadné, tohle bylo opravdu obtížné. Zabralo mi to hodně času, vytvářel jsem tedy latexem vrásky, samozřejmě stínováním, tak jako u Roberta Gordona. A komplikovaná byla tedy ta hlava, protože nemohl jsem si nasadit paruku, zároveň jsem nemohl mít tedy úplně holou hlavu. Takže jsem zkrátka vytvořil tu pleš a následně jsem tedy lepil ty jednotlivé pásy těch vlasů, dokud jsem tedy nedocílil tady této přehazovačky. Velmi slušivé. Proměnu jako takovou dotváří především kostým, který je tedy z části má vlastní výroba a z části jsem pouze zalovil v šatníku. Jedná se tedy o kombinaci černých kalhot, tmavě hnědé vestičky a k tomu tedy bílá košile. Co se týká tedy těch kalhot a košile, tak to je naprostá klasika, to jsem pouze zalil v šatníku, nebylo třeba to celé ušít. Jediné, co jsem si tedy ušil zvlášť, je ta vestička. Vestička je ušitá z tmavě hnědé oblekoviny, kompletně vystužená našehlovacím terpolínem. A jinak klasické zapínání na knoflíky, knoflíčky jsou tmavě hnědé. No a ve finále pak už proměnu dotváří tedy pouze takovýto připínací kšilt, který Moraj má. Ten jsem ušil z šedé kostýmovky, vystužený tedy nažehlovacím terpolínem, z druhé strany Ronofixem a dioptrické brýle. Takové jednoduché se stříbrnými obroučkami a ty jsem pořídil na eBay. Co se týká Moraje jako takového, tak setkáte se s ním v druhé kapitole hry, pochopitelně kde jinde než v jeho zastavárně. Jeho zastavárna leží ve vesničce Willow Creek na břehu řeky. O Willow Creek jsem hodně mluvil už v proměně v Malého Vika. Je to velice malá vesnička, je tam skutečně jenom pár obyvatel, pár domů. Všichni se mezi sebou pochopitelně znají a každý tam tedy má nějakou svou pověst. Moraj patří k těm nejhorším. Stará liška, starý Moraj, vydřiduch Moraj, prašivec Moraj. To jsou tedy titulace, které obyvatelé tedy používají na adresu právě této postavy, takže Moraj má opravdu tu nejhorší pověst, není vůbec ve vesnici oblíbený. V podstatě jenom neskutečně schrabuje peníze a nepřemýšlí nad ničím jiným, než jak tam ty chudáky oškubat. Takže opravdu ve vesnici není příliš oblíbený. Budete mít možnost se s ním vidět tedy pouze v druhé kapitole, protože ve všech ostatních kapitolách bude mít zastavárnu zavřenou. Pouze v té druhé kapitole ji otevře, budete mít možnost s ním prohodit pár slov. Jeden tedy z těch rozhovorů jsem vám zahrál před pár okamžiky, kdy Samuel jde vyzvednout onen záhadný předmět, který tam zastavil zahradník Henry, kterého už také této sérii vytvořeného pro vás mám, takže už se nám ty proměny tak nějak dějově skládají k sobě, i když, jak říkám, Moraj příliš do děje nezasáhne, je to velice vedlejší figura. V důsledku toho už ani nevím, co víc bych k němu dodal, takže poslední, co dodám jako vždy, je tedy dubbing. Svůj hlas této postavě propůjčil Jiří Ptáčník, další přední český dabér, takže nadabované to je opravdu skvěle, což jste mohli vidět i v té scénce. Celý Posel smrti je dabovaný perfektně, není tam jediná postava, která by byla nadabovaná nějak amatérsky, právě proto, že jsou tam sami přední čeští dabéři. Takže tolik tedy stručný popis Moraje, budu se s vámi loučit. Určitě budu rád, když mi dáte vidět, jak se vám dnešní proměna líbila. Pokud máte chuť, mrkněte se na mé webovky nebo na mé stránky Facebooku, které najdete v infu pod videem. No a mně už nezbývá, než se s vámi rozloučit, mějte se krásně a uvidíme se příště v dalším díle na Posla smrti. Ahoj.